Dobrý den, jmenuji se Barbora Hejlová, je mi 27 let a jsem z Brna. Pracuji jako vedoucí obchodní manažerka ve společnosti, která se zabývá výrobou vyšívaných vlajek a praporů pro obce a města. Ráda se bavím a směju se svými přáteli, chodím na procházky, čtu, kreslím, ale co mám nejvíc ze všeho ráda, je můj přítel. Ahoj miláčku. Proč jsem se do soutěže přihlásila? Chtěla jsem vědět, jestli i taková obyčejně neobyčejná holka z Moravy, krev a mlíko, jako jsem já, může v téhle soutěži uspět. A proč bych měla vyhrát? No a proč ne? Myslím si, že není žádný mustr na to, jak by výherkyně měla vypadat. A tak mě tady máte. Pokud nevyhraju, myslím, že bude co vyprávět mým dětem. No a taky doufám, že v 70 nebudu vypadat takhle. Mějte se.